Tak v současné době nás zajímá problém etika autonomních vozidel. Tak my nestavíme auta, protože jsme filozofové, tak se zabýváme etickými aspekty. A to konkrétně v různých kolizních situacích. Zhruba nějakých 600 lidí třeba průměrně za rok umírá právě díky chybě, která je také na straně řidiče. Z našich předběžných výsledků, asi na 2500 Češích, se ukazuje, že i když lidé vědí, že by autonomní řízení drasticky snížilo počet mrtvých na silnicích, to, že by mohli dělat něco daleko produktivnějšího, než se stresovat v koloně a řídit auto, tak se ukazuje, že lidé neradi přicházejí o roli aktéra, morálního aktéra, že oni jsou zodpovědní za to, co se s tím vozem stane a oni můžou řídit svůj život. A ukázalo se, že ti lidé jsou ochotni přijmout určitý typ etiky, jak by se ta auta měla chovat. A to je typ etiky, kterýmu říkáme počtář. To znamená auto, které vždycky rozhoduje na základě počtu nebo řekněme množství újmy. To znamená, pokud se má rozhodnout, tak způsobí majetkovou škodu, ale nezraní. Nebo způsobí zranění, ale nezabije. A nebo když zabijí, tak třeba zabije jenom dvě bytosti a ne čtyři. Prostě řekněme nějakým způsobem kvantifikujeme tu újmu a to auto se řídí pravidlem vždycky v té kvantifikaci si vybere tu nejmenší hromádku té újmy. No ale problém je, že ti lidé říkají, že to je správný způsob, jak by ta auta měla jezdit, jak by se měla chovat. Ale ve chvíli, když se jich zeptáte, ale vy byste si to auto koupili, vy byste chtěli, aby v tom autě jste jezdili vy, nebo jste do ní posadili svou rodinu, své přátele, tak ti lidé řeknou ne. Či oni by chtěli, aby všichni ostatní jezdili těmi auty, ale oni sami by chtěli jezdit autem, kterému jsme říkali tank, čili auto, které by vždycky za všech okolností chránilo nebo dávalo přednost té posádce. A to je určité sociální dilema, protože nevím, jakým způsobem z toho ven. Takže náš výzkum je primárně zaměřený na to, jestli se toto sociální dilema dá nějakým způsobem vyřešit.